Radio Kiss. Brněnské echo. Je čas podívat se, jaká témata tento týden hýbou Brnem. V úterý zasedala Rada města Brna a my si ve zkratce připomeneme nejdůležitější body, které projednávala. Radní například projednali výsledky hospodaření statutárního města Brna za loňský rok. Více už primátor Petr Vokřál. Oproti všem předpokladům skončilo výrazně lepším výsledkem, než jsme očekávali, a to přes řadu vlivů, které jsme museli pokrývat, například navyšování mest a podobně. Myslím teď definované ze zákona. A jsme skončili o téměř 810 milionů na příjmové stránce lépe. Co je u toho zajímavé, nebo respektive k poznamenání, je, že i přes ty všechny výdaje snižujeme dluh, to znamená v letošním roce zase dalších 310 milionů a zůstatek bude na konci letošního roku 3,7 miliardy. Rada města Brna doporučila zastupitelstvu schválit kupní smlouvu se společností Zetor AS, na základě které přejde pozemek a stávající parkoviště do majetku města Brna a město ho bude moci upravit tak, aby mohlo sloužit jako park and ride. Z tohoto místa pak budou mít řidiči možnost snadného spojení tramvají či autobusy do centra města i výjezdu z Brna na Olomouckou radiálu a směrem na sever od Brna. V návaznosti na velice úspěšný projekt zimního olympijského festivalu chce Brno uspořádat i jeho letní variantu. Záměr radních teď čeká na schválení zastupitelstvem. Dneska je to záměr, nevíme ani přesnou lokalitu, máme tři, o kterých diskutujeme s Českým olympijským výborem, ale je předčasné je teďka nějak více zmiňovat. Realizujeme ten záměr také na základě toho, že jsme byli osloveni, že ČOV bylo spokojeno s tím, jak proběhl olympijský festival zimní tady, takže proto to realizujeme. Upřesnil první náměstek Petr Hladík. Ve středu proběhlo na nové radnici losování kreativních voucherů, což je program, který formou jednorázové dotace přispívá k realizaci kreativních projektů, které pomáhají jihomoravským firmám s jejich propagací. Více už Halina Jílková z Jihomoravského inovačního centra. Program Kreativní vouchery Brno je určený pro malé a střední podniky se sídlem nebo provozovnou na území Jihomoravského kraje, které zároveň podnikají v jednom z takzvaných prioritních oborů regionální inovační strategie, to znamená, že například vyvíjí software nebo vyrábí technologie pro letecký průmysl a podobně. A jejich protějšky jsou kreativní agentury a freelancery, kteří provozují svou činnost na území našeho regionu a mají minimálně 3letou praxi ve svém oboru. A tento týden jsme vylosovali na 40 kreativních projektů, protože výběr probíhá formou losování. Kreativních projektů se přihlásilo celkem 117. Vylosované byly podpořeny kreativním voucherem, tedy částkou ve výši maximálně 100 000 korun. Jenom ještě na dokreslení, tak vlastně celkovou částku 4 milionů korun, které jsme při losování rozdali, tak vložilo do programu Město Brno. Víc je organizátorem projektu. Nyní vás pozveme do divadla Reduta na nové představení Zázrak v Černém domě, které má premiéru zítra. Hra Milana Uhryho Zázrak v Černém domě je, myslím si, jeho nejlepší divadelní hra, která má obrovskou přitažlivost pro Brňany, protože se odehrává v Brně a je napsaná vlastně největším v tuto chvíli žijícím brněnským divadelním autorem. A je s podivem, že má vlastně kromě scénického čtení, které bylo před pár lety k autorovým 80. nám divadle Husa na Provázku, má poprvé premiéru v Brně. To je o důvod víc přijít. Režisér představení Břetislav Rychlík nám i ve zkratce popsal děj. Je to hra, která pojednává o rodině, která má mnoha stigmata z minulosti. Rodině, kde jeden syn byl disidentem a druhý syn byl komunistou, v rodině, kde maminka byla židovka a přežila válku. A ta rodina žije tak, že vlastně nemluví spolu, ale žijou nějak vedle sebe. A ten zázrak, který se stane, nebudu popisovat divákům. Na ten se musíte přijít podívat sami. Hráče hokejového klubu Kometa včera v budově Jihomoravského kraje na Žerotínově náměstí přivítal primátor města Brna Petr Vokřál, hejtman Jihomoravského kraje Bohumil Šimek a další zástupci obou institucí. Pogratulovali jim tak k jejich vítězství. A vy, fanoušci, budete moci hokejistům také pogratulovat a vidět se s nimi osobně. Více už mluvčí Komety Michal Chylík. Všechny naše fanoušky a vaše posluchače bychom chtěli pozvat na sobotu 28. dubna na Zelený trh, kde pořádáme jednak poděkování fanouškům a rozloučení
se skvělou zlatou a mistrovskou sezónou. Celý program začíná ve 13 hodin, a to koncertem kapel, soutěžemi a vystoupeními. Hokejisté brněnské Komety se dostaví zhruba v 15 hodin a je připraven zhruba dvouhodinový program ve spolupráci s Městským divadlem Brno. Pozvány jsou také legendy našeho klubu, no a na fanoušky čeká, řekněme, i spousta překvapení. Tak přijďte, jste zváni a těšíme se na vás. Brněnské Echo je u svého konce. Naslyšenou zase za týden. Radio Kiss. Brněnské Echo.